Pomôžu ti. Halo. Tento buk je, kámo, tak otravný, tak strašne otravný. Co má nikdo, kámo, broku? Broky došle? To jako fakt? Jako navážno. Kámo, proč do mě, choďte mi do vajec, ty kokot. Co? What the fuck? What the fuck was that? Co jako bylo, kámo? Kdybych tady toho trefil, tak kámo už můžu dělat, chápeš? Pek 500 matra. Dude. Jdeme rift. Jax, hello dear. Jdeme rift, chlapci. Nejlepší je prostě asi chodit ty rifty, no. A doufat, že tam budou. Jakože běhal po mapě, kámo, a doufat, že někoho najdeš, to takové. Tak je, že. Musíš být a real hunter.
Tady samozřejmě už tady rift nebude. Mám cenu tam chodit. 5 bounce máme, žádný heal, ale nemáme. Protože má 200, no, bohužel. To je další, kámo. To jsou magoři, hej. Jdu ho. Teď jsem dělal chybu, díval jsem se málo pod sebe. Musíme zatím bez bounce běžet, to uvidíme. Jakože tady asi nejvíc, no, tamhle přesně od Pleasantu a tam z té strany. Tam z boku, tady podle mě z téhle strany moc lidí nepůjde. Musím se mrknout nahoru, jestli to nebude rift, ale to už taky nebude. Mně přijde, že v každý hře jsou prostě borci, který se napojí, vlítnou do riftu a vyžerou všechny ty rifty okolo prostě. A pak prostě se odpojí. A pak jdou znova. Ne. No, asi si nemyslel, že to lutne, že? Fuck, dude. Ti mrzká, kámo. Mě předtím střílel, kámo, ale... Mě chci říct, že tamhle, jo. Bude hodnej tamhle kámo. Možná ne, no. Možná nebude, no.
Dáme mu ven, čete, dáme mu ven. Dáme mu ven. Tyhle se nehraje. Měli bychom mu dát ven, že? On umře, pojď, pojď sem, pojď sem.